Samozřejmě vždycky je hezké, nás kosmonauty se zajímá, když se podaří někomu nějaký úspěch. Ale to, jestli úspěch je úspěch, nebo jestli to prostě byla pouze náhodný výkřik do tmy, je vlastně definovaný až tím, když se o něco takového pokusí někdo druhej. A Čína se minulý týden pokusila o něco takového druhého, konkrétně jí udělat vlastně první základní kámen v uvozovkách svojí vlastní konstelace satelitů pro připojení k internetu, velice podobné samozřejmě konstelaci Starlink, který všichni známe, milujeme, či nenávidíme podle toho, jak zrovna funguje, či nefunguje. A to nám teda ukazuje samozřejmě, že ta myšlenka jako Starlinku je nějakým způsobem už v podstatě zase jako daná. Jakože ať už to dopadne jakkoliv, tak Starlink nebo Čína, tak to vypadá, že prostě poptávka po satelitních sítích je, nebo ať už ta poptávka skutečně je i od zákazníků, je minimálně od těch velmocí. Jo, protože prostě válka na Ukrajině nám ukazuje, že zjevně Starlink je nějakým způsobem užitečný i pro, řekněme, státní subjekty, armády a podobné věci a mohl by se takhle hodit třeba nejenom pro ty subjekty spřátelené se Západem, ale třeba i pro jaksi i ty subjekty východní či jiného světového směru by možná chtěli vlastní připojení. A jelikož je to jaksi problém se připojit na Starlink, protože já nevím, třeba prostě zrovna Elon Musk neinklinuje k této nějaké ideologii toho či onoho potenciálního uživatele, tak si zkrátka Čína by ráda postavila vlastní Starlink. A prvních asi 18 družic bylo vypuštěno vlastně minulý týden a do vlastně, myslím si, že jsi říkal výšky 800 km a problém teda jako je, my teda jako víme, že byly vypuštěny, ale taky víme následně, že třetí stupeň, nebo ten nosný stupeň, který tam vynesl, nosiče dlouhý pochod, něco, pravděpodobně nějak vybuchl, nebo zkrátka, nebo možná nevybuchl, ale vytvořil pole trosek. Což možná úplně neovlivní ty satelity, to já už jako, to myslím si, že není úplně přesně jasný, případně mě oprav, ale zkrátka je to takové vypuštění prvního základního kamene nové satelitní sítě opravdu s velkými fanfárami a velkými výbuchy okolo. Jo, jako začali ohňostrojem, předtím než měli začít samotným základním kamenem a co se teda stalo, že podle oficiálních informací, nebudeme používat slovo výbuch, protože nejsme fanoušci Star Wars, nebo jsme fanoušci Star Wars, ale také realitní, že víme, že jaksi ohnivé výbuchy ve vesmíru úplně ne, a to se nejspíš stalo, že loď se prostě nějakým způsobem dezintegrovala a nezávislí pozorovatelé orbity, kteří mimochodem jako to není žádná organizace vstažená k NASA nebo ESA a tak dále, ale jsou to v podstatě amatérští astronomové, kteří už mají dostatečně kvalitní techniku, aby dokázali i detekovat, co na orbitě je, což kolikrát třeba štve NASA, když posílá ty své tajné raketoplány, tak jako to pak vždycky hlásí. No a nahlásili, že je pozorovatelné polo celkem výrazných trosek. Já tady otevřu X, kterého nebudu nikdy nazývat X, takže Twitter. Spustíme to na max a tady máme orbitální periodu a výška, která je nakonec od 400 až po 1000 km a je to celkem velké pole trosek. Každá ta jednotlivá tečka může znamenat jednu větší kus anebo také nějaké zhluk těch kusů, a takže to jakoby rozhodně nevypadá jako jeden kus lodi a pár satelitů, ne? Prostě zničilo se to. Čína samozřejmě nic extra nehlásí v tomhletom směru. Není to jako SpaceX a NASA, je, sorry, nepovedlo se nám to, rozpadlo se nám to, omlouváme se celému světu a příště už budeme poctivější. Ne, prostě Čína to nějak nekomentovala, američtí amatérští astronomové to zjistili a Čína teda nepoložila základní kámen, ale hlavní je ten problém, že položila pole trosek. A jak tady vidíte, že se to rozptyluje ve výšce 400 až 1000 km, tak samozřejmě odborníky, které vás tady máme na orbitu naší Země, už byste si třeba, někteří si možná pamatujete, že ISS je zhruba ve výšce teď nevím kolik 360 km, což znamená, že vlastně ve výšce jako jsou ty spodní trosky. Na druhou stranu současně víme, že i ISS sem tam potká nějakou molekulu z naší atmosféry, proto musí upravovat svoji orbitu. A to také znamená, že ty trosky, které jsou níže, po nějaký době naštěstí se tak zpomalí, až schoří v atmosféře. No a taky to znamená, že ty vyšší trosky
to zpomalení budou dělat mnohem, mnohem pomaleji. Takže Čína přispěla bohužel do novým polem trosek, které může ohrožovat všechny ostatní družice, kterých tam je. A přátelé, těch družic je tam za posledních, já nevím, 5 let aktivně vysílá SpaceX mnohem aktivněji ty své Starlinky, protože družic bylo vždycky dost, po aktivních i neaktivních, ale teď se to vloženě znásobilo těma aktivitama SpaceX. No a jestli teda chce vlastně Starlinku konkurovat Čína svou vlastní satelitním systémem, tak to bude zase ještě třeba dvojnásobně. A aby nám nenastal ten Kesslerův syndrom, který nám trošku dramatizuje gravitace, ale je potřeba opět zdůraznit při této události potřebu nějaké kooperace, jako sakra, vysílejte ty rakety jako ověřený, a protože normálně, jak to probíhá tenhle, tak má být vypuštěna družice, ten nosný stupeň, říkáme tomu druhý nebo třetí, se má zpomalit a pak spadnou do atmosféry. Pokud jste SpaceX, tak vám to má přistát, pokud jste jakákoliv jiná organizace, tak vám to má aspoň skořit do atmosféry nebo spadnout do moře, ale rozhodně nezůstávat na té orbitě. No a už vůbec vám to nemá rozdrtit na malinké částečky, které fungují jako brutální rychlostí letající brokovnice. Ale to se možná stalo, že jo, jako to my nevíme, oni jako toho moc neřekli, takže my můžeme spekulovat, ale oni jako teda v tom oznámení teda je, že po uvolnění těch 18 satelitů následně došlo na vytvoření 50 trosek, takže je možné, že oni brzdili a zodpovědně prostě chtěli to nechat zhořet v atmosféře, akorát při tom brzdění se jim tam něco prostě podělalo a vytvořilo to teda jako trosky, takže jestli to takhle by vypadat po každý, jestli vzhledem tomu, že chtějí udělat kolik, já nevím, tisíce družic. Ať to přečtu správně, nebo mě možná klidně doplň, než to najdu. Jo, tak určitě se 14 tisíc dokonce. Tak si to, já nevím, 14 tisíc děleno 18 krát 50, nebo jak je to, aby kdyby každý start takhle vytvořil nové pole, to by bylo jako super. A zase by to třeba zničilo tu konkurenci, že jo, zase by to třeba zničilo Starlinky, anebo případně Kuipera, nebo jak se jmenuje, myslím, ten podobný projekt Amazonu, nebo prostě Jeffa Bezos zase jako, takže třeba si takhle budou nazáničit ty satelity, že jo, to by bylo jako určitě super. Já se teď schválně dívám na nějaký data, tady je článek z roku 2023, takže trochu starší, podle kterého bylo na orbitě v tu dobu 3000 aktivních satelitů zhruba a 7000 aktivních satelitů a předpokládá se, že do roku 2030 by se to mělo čtyřnásobit. A aktivní satelit neznamená neaktivní satelit, protože jestli by se dalo říct, že je to, nevím, druhá polovina toho čísla, která by pak mohla být neaktivní satelity. Tak to jsou house numere. A ono, jak se potřeba říct, že taky se to liší těma orbitama samozřejmě. Ty jsi to, že ho zmiňoval, že na nižší a běžný dráze, tak to má i tendenci tím pádem rychleji zhořet. Takže tam by nás jako syndrom vlastně tak jako strašně moc, jako, nebo ne, že nepálil, bylo by to škoda samozřejmě za obrovské jako sumy a komplikace pro desítky let, ale nebyla by to prostě do nekonečna a pravděpodobně v jednotkách let by většina toho jako zhořela. By to bylo na ty nízký dráze. A na těch vyšších by to samozřejmě jako zůstalo mnohem, mnohem déle, ale tam je zase jako taky mnohem víc prostoru, kud bychom se tomu mohli jako vyhnout, nebo případně tam vynést něco jiného, analogického, nějakou jinou dráhu, jo. Takže asi by to jako prostě nespůsobilo Kesslerův syndrom, a tím neříkám, že bychom to neměli tomu předejít, ale asi by, kdyby se to stalo, tak by to asi nespůsobilo apokalypsu prostě a navždy by nám to neskončil kosmický program. Bylo by to samozřejmě mnohem jako komplikovanější tam jako lítat, minimálně nejbližší jednotky let, a zase by to prostě jako nebylo prostě, že už navždycky zůstaneme na Zemi. Ale co je jako teda podle mě zajímavý, je opravdu to, že Čína teda plánuje zjevně, nebo zase jako nevím prostě jaká její část, jaký generál prostě komu co svolil, a to neznamená, že prostě celá Čína zase jako to musí jako do toho investovat, že jo, ale že minimálně nějaká část jako čínské vlády věří tomu, že vybudou vlastní Starlink pomocí nosičů, které nejsou znovu použitelné, takže to bude pravděpodobně mnohem dražší, když zase jako třeba ta cena práce v Číně to možná trochu jako sníží. Co je?
Ne, teď jsem si vzpomněl, jak jsi řekl o čínských modulech, které nebudou znovu použitelné, tak jsem si vzpomněl na ty související zprávy, typu ruské moduly se nevracejí nad oceán, ale pravidelně do čínské moduly se nevracejí do oceánu, ale do čínského vnitrozemí, kde pak ty záběry, kde žlutý kouř stoupající z padajícího velkého kusu rakety spadá někde na pole nějakého nešťastného Číňana. Je pravda, že Číňané jsou také jako takový průkopníci a znovu přistávacích nosičů, akorát zatím ještě nevyplovali to přistávání. Už jim to vrací, už dlouhé roky, ale zatím teda úplně ne, jako takový rampamek kvak, no, ještě to má nějaké jako neduhy. Ale jako, co teda jako je teda, ale říkám, zajímavý je, že prostě máme už minimálně dva až teda jako Starlinkem tři nápady a myslím si, že byl ještě nějaký jeden, na vlastní konstelaci 1000 satelitů a je teda jako otázka samozřejmě, jestli se každý z nich podaří, nebo většina z nich se nepodaří a zkrachujou, ale jako je potom poptávka a uvidíme, co to bude teda znamenat pro orbitu. Rozhodně to je jako teda zajímavý z hlediska budoucích historiků kosmonautiky, ale zase jako pořád nevím, jestli bych si měl kupovat třeba akcie tady jako Starlinku, kdyby nějaké měl, nebo Kuipera, nebo Číny. Ale je to příznak toho, že minimálně se věci mění v užívání nízké oběžné dráhy a já bych se tomu nebál prostě už říkat jako vyloženě industrializace. Byť ne taková prostě, že by tam postavili hutě nebo něco takového, co jsme si představovali, ale taková, že opravdu tam může být že tam může existovat základ významné frakce našeho pozemského HDP. Hmm. Tím pádem, jak si to je součást, že mezinárodní politiky potom mnohem významnější, případně nějakých konfliktů, ať už přímých nebo nepřímých a tak dále. Takže tak, no. Teď zrovna jsem ty videa našel z decembra 25 minulého roku. Další kus, který spadl zrovna, jak na svině tady spadl na barák někomu. A samozřejmě tyhle ty kusy jsou velmi toxický, ne kvůli tomu, že byli ve vesmíru a tak dostali symbionta, který zničí Zemi, ale především protože to palivo, které používá, je velmi toxické, jako vidíte ten žlutý kouř z toho. A no tak to je prostě hold Čína a její vnitrozemské kosmodromy, ale tak nějak, když máte diktaturu a vlastně vám všechno uřítí, tak se to pak lépe neobhajuje před svým obyvatelstvem, protože prostě nemusíte. Ale ještě doplním k tomu politrosek, o které jsme dneska mluvili. On to teď není poprvý. Ladě jako správně podotknul, že třeba mohla vypustit ty satelity úspěšně a pak se rozpadla až poté, a nebo také se stalo to, že se to jako rozpadlo už s těma satelitama. Vzhledem k tomu, v jakých výškách to tam bylo podle toho schématu, 400 až 1000, tak očekávám, že se to bohužel se rozsekalo všechno, že i kdyby to vypustila, tak to naopak zase ty debris rozsekali hned po vypuštění. Nicméně v roce 2022 jeden z kusů rakety Dlouhý pochod 6A také odpadl a rozdělil se na pole 50 kusů. Takže Číně se tohle ta dezintegrace stává celkem často a dokonce z toho roku 2022 se to pak rozšířilo postupem času na pole 350 fragmentů, které ohrozily relativně blízkým přeletem jeden ze Starlink satelitů SpaceX. Takže v chatu byla i otázka, proč si teda nenajmou Číňani SpaceX hotel na Maska, který to může. No tak odpověď je jednoduchá. Za A ho tady provokují tím, že ho ohrožují jeho vlastní satelity a za B čínský kosmický výzkum nebo čínské kosmické lety a jsou podle mě příliš, nebo Číni jsou příliš hrdí na to, aby si od imperiálního Elona Muska i přes jeho poněkud obširnější názory, které možná inklinují více k Rusku než k Americe, objednávala takovéhle lety. Tak o to ani nejde, jde o to, že prostě ty jako stát chceš mít tu možnost nebýt jaksi nežít pod monopolem někoho jiného. A tím pádem prostě jako tam nejde o to, že by si to Čína nemohla koupit u SpaceX. Krom toho teda myslím si, že existují objektivně nějaké zákony pro to, že americké společnosti nemůžou nějak spolupracovat s těma čínskýma, což je ten důvod, pro Čína nejčastí ISS, což je tady tou, řekněme, historií Číny v tom, ne v tom kreativním přístupu k autorskému právu, tak jak ho chápáme na západě. Ale jako, takže myslím si, že by si to možná ani nemohli jako u SpaceX objednat, ale i kdyby si to mohli u SpaceX objednat,
tak se to nemusí úplně nutně stát, protože třeba prostě by si to jaksi chtěli naučit dělat sami. A Čína třeba jako, nebo některé čínské subjekty, zase jako, ale to neděláme prostě jako jeden nějaký monolit, ale nějaké čínské firmy, což teda samozřejmě pravděpodobně budou firmy někde jako více či méně placené jako čínským státem, ale jako ne nutně nějakým monolitem, ale nějakýma jeho částma, tak některé čínské firmy vyvíjejí znovu použitelné nosiče, takže to neznamená, že by v Čechě 14 000 hypotetických družic vynesli jednorázově použitelné dlouhé pochody za obrovskou cenu. Asi by se to časem jako třeba snižovalo tím, že by prostě naopak tady z toho svého projektu dali peníze těm firmám, co vyvíjí ty znovu použitelné nosiče, které by to pak jaksi měli více prostředků pro vývoj svých znovu použitelných nosičů, teda aby vynesli levněji ty jejich tisíc satelitů, jo. Takže to by jako, a oni by pak jaksi mohli tvrdit, že už to nedělá pouze Západ ty přistávací rakety, ale že už to umí i Čína, což jako je samozřejmě jako cílem každého, jaksi státu nebo agentury se k tomu nakonec dostat, třeba i ESA k tomu jednou někdy dojde a tak no, ale jaksi se to nestane hned a třeba prostě chtěli vytestovat ty satelity dřív, než budou mít ty nosiče znovu použitelný, takže vynesli tady to a způsobili tady tu zábavu. Mně se jenom, když jsem mluvil o čínských znovu použitelných nosičích, tak jsem si vzpomněl, jak jsme o tom referovali před zhruba rokem a půl, a tak se také můžete pobavit, drazí diváci, protože pokud jste chtěli někdy vidět cosplay raket od SpaceX, tak tady máte. Dokonce i ten text Link Space používá podle mě fakt stejný font, jako používají Falcony, takže jako Čína úplně, jako dobré, raketa je tubus, který má vzadu motory, nahoře špičku, tak jako jasně, chápeme, ale jako to fakt, i to barevné odlišení, i ty roštové přistávací kormidla, jenom ty nožičky vypadají jemně jinak, ale to je Čína, no. Já jenom jako k tomu dodám, ano, samozřejmě můžeme jako namítat, a tohle to není jediný teda, jako čínský vyvíjený nosič, který se jako podobá těm západním, nevím, jak se to jmenuje dneska, ale měli jsme tu nějakou novinku o tom, že nějaká vyvíjená čínská superraketa, myslím si, že nějaký jeden z těch dlouhých pochodů, což je ten jejich jako hlavní prostě typ raket pro ty vládní a jiné mise, takže jedna z těch vyvíjených dlouhých pochodů se pár let zpátky hodně podobal SLS a teď se hodně podobá s Super Heavy Starship, takže zjevně ta inspirace se postupně vyvíjí a mohl by si jako namítat, že prostě když se kopírovat, tak od těch nejlepších, protože už ukázali, kudy vede sestavy z Buran. Na druhou stranu, když si vzpomeneme, tak on jako americký program Mercury a Gemini se nepodobal teda Vostokům a Voschodům, čili těm sovětským lodím, které vystartovali jako dřív. Jo, stejně tak prostě ani ty moduly, kterýma se mělo letět na měsíc, Sověti versus Američani se vzájemně nepodobali, byť už byli trošku jako blížší, takže to neznamená úplně, že toho, že jakože i v minulosti se takhle kopírovalo, krom teda toho Buranu, a vlastně ani třeba Skylab versus Salyuty se jako nepodobali, jo? Nebo Mir versus Skylab, nebo dobře, Mir versus Jezes, tak už nějak jo, ale to jen proto, že tam už je jaksi přiznané jako pokračování tak trochu toho původního designu v tom základním modulu. Jo, takže jako tohle je, jako abych řekl, že to je relativně jako nový fenomén, tohle plus Buran, že vlastně se to opravdu jako udělá takový trochu Ctrl-C, Ctrl-V a budeme doufat ve stejný výsledek, no, ale vidíme, jestli jako realita není trochu komplikovanější. Nejnovější novince na kanále Vidátor. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like, koment nebo přímo odebírejte celý náš kanál. A pokud se vám něco nelíbilo, tak dejte taky komentář. Minimálně nám zlepšíte rozsahy a třeba my napravíme naše...